Dobu vikingskou můžeme datovat přibližně lety 800 až 1066. To první datum se váže ke 3 různým událostem, z nichž ta první a určitě nejdůležitější je první vikingský útok na Anglii, o kterém jsme informováni z anglosaské kroniky. Konec doby vikingský byl poměrně rychlý a poměrně neslavný. V roce 1066 norský král Harald Krutý zorganizoval velkou vojenskou výpravu, poslední velkou vikingskou výpravu. Jejímž cílem bylo znovu ovládnout Anglii. Ta výprava skončila naprostým debaklem. V bitvě u Stamfordského mostu v Anglii teda padnul král Harald Krutý a velká část jeho vojska, a ač potom vlastně ještě menší vikingský přepady pokračovaly, tak k žádný velký výpravě už se vlastně ti staří Severané nikdy nevmohli. Vikingský lodě byly poměrně spolehlivý, příliš často se nepotápěly a hlavně neuvěřitelně rychlí. A jistým způsobem to Skandinávcům, starým Severanům, otevřelo celou Evropu. Z Islandu do Anglie se plulo 1 týden. Z Islandu na Špicberky se plulo 11 dní. Za těchto okolností je samozřejmě pochopitelný, že široké používání lodí docela výrazně změnilo i mentální svět starých Skandinávců. V mytologii hrajou samozřejmě lodi roli velkou. Jo? Víme hned o několika lodích, který hrajou nějakou mytickou roli. Například ta loď Naglfar, která je teda vyrobená z nechtů mrtvých mužů. Skandinávci používali několik typů plavidel, například drakar nebo knar, a které měly obecně nízký ponor, což jim umožňovalo obchodovat v opravdu rozsáhlé oblasti a převážet velký počet bojovníků do vnitrozemí. Měl u starých Severanů důležité postavení, protože se jednalo o bojovou společnost. Boj byl považován za kladný prvek. Používali sekery, kopí a meče. Jednou z nejpozoruhodnějších zbraní je Danax, neboli dánská obouruční sekera. Největší výhodou Danaxu je jeho dlouhý dosah, což umožňovalo zabít nepřítele na velmi velkou vzdálenost a zničit štítovou hradbu. Tím se dostáváme k tomu, že bojovníci v tomto období bojovali v tzv. Štítové hradbě. Jedná se o funkční formaci složenou z navzájem se překrývajících štítů. Tehdejší válečník si mohl chránit zbrojí velkou část těla, včetně hlavy a trupu. Používaly se tzv. Brýlové a normandské přilby. Helmy s rohy se zásadně nepoužívaly a tento mýtus vzniknul na základě jedné z oper slavného skladatele Richarda Wagnera. Chudší vrstvy si mohly dovolit pouze tuniky a krzna, zatímco bohatší vrstvy si mohly dovolit kroužkové a lamelové zbroje.
Staroseverská mytologie je velmi dobře zachovaná, a to především díky islandským literárním pramenům, jako je Edda, což je soubor hrdinských a mytologických písní. V těchto příbězích se objevují nejrůznější stvoření, jako například trpaslíci, obři, skřízci, hadi, havrani, vlci, valkýry a bohové. Ti se rozdělují na ásy a vany a každý z nich má svůj atribut. Co se týče atributů, jedním z nejrozšířenějších motivů je tzv. Thorovo kladivo neboli Mjolnir, které mělo přinášet štěstí. Staroseverské umění je velice bohaté a často operuje se stylizací zvířat, nejčastěji hadů a ptáků. Toto umění můžeme nejčastěji nalézt například na runových kamenech, které se ve Skandinávii objevují ve velkých počtech. Společnost byla diferenciovaná na základě majetku. Na nejnižším stupni společenského žebříčku stál otrok, který neměl žádná práva a mohl být beztrestně zabit. Většinovou společnost tvořili svobodní muži, kterým vládli jarlové, což byli něco jako dnešní hejtmani, a tyto jarly sdružoval král. Právo doby vikingské bylo velice vyspělé, lidé se shromažďovali na takzvaném tingu neboli sněmu, který fungoval jako zákonodárný i výkonný soud. Nezvykle velká práva měly i ženy. V souvislosti s právní situací je třeba zdůraznit, že slovo ombudsman pochází právě ze staroseverštiny. Lidé bydleli v tzv. Dlouhých domech, ve kterých se sdružovaly celé rody. Bylo to místo, kde se konaly nejrůznější slavnosti a hostiny. Jednalo se o místo plné zábavy a hraní her. Jedny z nejznámějších her byly tafl a mlýn. Nedílnou součástí denního života bylo řemeslo, stejně jako dnes. Nezbytné bylo kovářství, rybolov, lov a pastevectví. Vikingové byli známi pro své pohřební rituály. Obvyklé bylo pohřbívat význačné muže do mohyl nebo je pálit na hranicích s jejich majetkem. Všechny hrdinské písně končí smrtí hrdiny nebo hrdinů. Většina sák končí smrtí hlavního hrdiny a ostatních postav. A zajímavý je, že právě na tomhle se ukazuje jistý paradox, který je pro tu dobu vikingskou příznačný. V okamžiku, kdy člověk umírá, vzniká něco jako sláva, pověst, která člověka přežívá a může žít ještě dlouho. A něco podobného se asi dá říct o době vikingské jako celku. Ačkoliv je samozřejmě pryč, je dávno mrtvá, tak právě v uměleckých dílech, který vytvořila, nějakým způsobem žije dál.